Školy musí držet krok s technologickým vývojem a učit mladou generaci pracovat se stroji a vybavením, které pak budou reálně používat ve své profesi. Proto se snaží Zlínský kraj každoročně podporovat modernizaci jejich vybavení. Do konce roku to bude dalších téměř 15 milionů korun. Ta největší částka, 9,6 milionů, poputuje do střední školy Centra odborné přípravy v Uherském Brodě, ale máme celou řadu dalších investic. Mezi ty drobné můžeme zařadit třeba v kroměřížské pedagogické škole čtenářské koutky. Nového vybavení se dočkají také žáci další uherskobrodské školy, a to středního odborného učiliště. Budoucí pekaři využijí při výuce novou elektrickou pec. Žáci oboru automechanik pro změnu moderní pracoviště pro měření geometrie vozidel. Několik zařízení pořídí také střední průmyslová škola stavební Valašské Meziříčí. Když bych to zhrnula, tak v tom letošním roce už jsme na radě schválili investice za 114 milionů korun a těch škol, vlastně, kde se něco děje, je celá řada, a v dalších radách máme připravené další projekty, takže věřím, že těch projektů ještě bude více. Mezi další plánované investice patří například výměna šatních skříněk na gymnáziu v Uherském Hradišti, pořízení serveru na zdravotnické škole ve Zlíně nebo konvektomatu pro střední průmyslovou školu strojnickou v Setín.